My jsme neviděli 2-3 roky, takže nás určitě překvapili tím, že jsme nevěděli ani co čekat. Tak nám určitě pomáhá, když dáme 1-2 góly, bohužel se nám nepovedlo dát ten druhý nebo třetí. To nás i trošku znervoznilo ke konci, si myslím, a začali jsme trošku faulovat zbytečně. Oni mají kvalitní útočníky, ty holky jsou šikovní individuálně a občas byli schopní nás přecházet. Vlastně ten kámen nespadl až do poslední minuty, protože když jsme dali góla, tak i samozřejmě ulevili jsme si. Už jsme si říkali, musíme to jenom udržet, ale ten kámen spadl tak z poloviny ještě. Ta druhá polovina spadla až na konci zápasu. Tak atmosféra je výborná po dvou vítězstvích, i když to bylo hodně těžké utkání. Kluky si hrábli asi nad nosil, ale nálada po dvou vítězstvích je superová. No, tak nezačali jsme dobře tu třetí třetinu, jo. Samozřejmě furt nabádáme holky k tomu, aby se nenechali vyloučovat a byli tam, byly to z naší strany i fauly a takový jako v zápalu boje, ale nemělo by se to stávat. No, takže zaplať pámu, že jsme to oslabení uhráli a byli jsme z toho pak chvíli rozhozený, že jsme nehráli ten svůj hokej, začali jsme zmatkovat, tak bylo to těžké tu chvíli.